Dobrý den. Dneska už máme 5 týdnů. Už jsme velký kluci a holky. Ale od maminky je papání pořád nejlepší. Chviličku bumbáme a pak za chvilku zase budeme řádit. Počasí nám přeje, tak je krásná travička, tady se vyřádíme, je pořád co objevovat. Někteří už se nabumbali, takže odešli a spinkají venku. Je to krásně a už se těšíme na další zážitky.